Dobrý den, vážení diváci. Právě začal investigativní pořad Sentinel, ve kterém odhalujeme a mapujeme závažné celospolečenské jevy, které ovšem veřejnosti zůstávají spíše skryty. Velký problém mají české a moravské nemocnice, a to s nedostatečnými kapacitami pro své hospitalizované pacienty. Jak zjistili naši reportéři, na vině tentokrát nejsou peníze, ale něco úplně jiného. Co se děje za zdmi zdravotnických zařízení v Česku? O tom více ve své reportáži Marcel Bašek. České nemocnice praskají ve švech. Nikdo zde takový nárůst nečekal. Personál prakticky nemá šanci odbavovat nekonečné zástupy lidí. O to podivnější je skutečnost, že se sem vracejí také vyléčení a zcela zdraví lidé. Je to hodně, je to na... Strašný moc. Strašný. A měla jste třeba nějaký oběd přes den nebo vůbec? Ve stoje. Můžu se vás zeptat, co právě děláte? Co bych dělal? Nějak se sem musím dostat zpátky, ne? Já se ani pořádně nevyspává. Ne, že by mě něco bolo, to ne, ale stojí to tak za prd. Co pacienti, chtějí odcházet z lůže? Nechtějí, dobře se jim leží. Leží se jim dobře, dobře. Jak se vám leží? Co říkáte? Jak se vám leží? Jo, dobrý, jako bavlnce, mladý pan, jako bavlnce. A tito pánové, to jsou vaši kamarádi? No, ono tady nemáme kde ležet, tak se tady v tom ležení střídáme. No, ležím tady s touhle zlomenou rukou už 8 měsíců. No, to je na zlomeninu docela dlouho, ne? No, ono, když se to začne hojit, tak já si tady, počkejte, jo, tady si zašprejcuju za ten radiátor, Franta mi do ní třískne verlí. Je tam teď fakt děsnej nátřesk. Jestli můžu, a něco ukážu. To jsou moji oblíbenci. Smartka. To je kus, sloupový podvozek, co víc si přát. Premiér. Na tom jsem proležel snad celý 90. A co vy, jak vám to vyhovuje? Leží se vám dobře? Můžete prosím... Halo? Ze svého zážitku v nemocnici jsem poněkud rozpačitý. Nyní je na čase zeptat se vedení, jak se k celé problematice staví. Dobrý den. V poslední době pozorujeme veliký nárůst obložnosti a co nejhorší, velice se prodlužuje průměrná délka hospitalizace pacientů. Pane profesore, to vypadá, že se to netýká jenom vašeho nemocničního zařízení, ale že to je teda obecnější problém. Máte pravdu, já jsem před časem byl na Evropském kardiochirurgickém kongrese v Rakousku a obrátili se na mě kolegové z řady evropských i neevropských zemí, kteří pozorovali ten samý trend. Dali jsme této závislosti na nemocničních lůžkách název linetismus a dokonce připravujeme nový kód pro VZP, který bude mít číslo 274-01. Yes, I can confirm that. We have even had to call in the police several times after patients have ferociously argued over staying another night in the ward. It's funny that you're actually calling me from the Czech Republic, as we have recently ordered hospital beds from your country. Oh, very interesting. Can you tell me from which company? I think it was a company called LINET. Dobrý den, pane Ferenčík. To jste vy? Dobrý den. Co pak byste rád? Mohli bychom k vám dál? Dovnitř. My bychom se rádi podívali, jak žijete. Kdyby vám to nevadilo. Tak pojďte. Jo, to jste velice laskav, děkujeme. Pojďte. Tak, prosím. Děkuju, jste laskav. Už se představte, už se krásně vyspím. Jo, taky nějaký ten čajíček, bylinky, no a něco teplého na nohy a už spím jak miminko. Tak mě napadá, pane Ferenčík, co to máte tam položeného na té kuchyňské lince? Jo, vidíte? To tady byl opravář na pračku, asi něco si zapomněl, já mu hned zavolám. Nevadilo by vám, kdybychom se podívali k vám do ložnice? Moment, tam jste si něco nechal, nebo co? Ne, já právě ne, ale... Aha, už rozumím, že se vyspíte jako miminko, že? Víc jsem vám to říkal, že se vyspím jako miminko, ale... To je lůžko, že? A dost prosím vás, už bychom mohli skončit. Slyšajte nám na kameru, pane Frenči.
zprvu nenápadné nebo neobvyklé jevy se v populaci šíří několika způsoby. Jedním z nich může být prosté přejímání jako jakéhosi módního vzoru jednoho od druhého nebo mechanismus davové psychózy, který známe. Ale daleko závažnější a v současné době častějším způsobem je rozvoj závislosti. Tak jako jsme v nedávné době byli svědky rozvoje závislosti na hracích automatech, gambling, gamblerství, tak se začíná rozvíjet závislost na postelích, bedding. Pane profesore, dovolte mi doplňující otázku. Jaký význam má ten obrázek za vámi? To nestojí za řeč, o tom nebudeme mluvit. Naschledanou. Naschledanou. Jak je možné, že nenápadná fabrika v zapadlé výšce Uslaného dokáže pobláznit tolik lidí? Nezbývá mi nic jiného, než za jimi zdmi dohledat celou pravdu. LINET klade velmi vysoký důraz na kvalitu svých výrobků, na propracovaný design, kterým se snažíme zpříjemnit to sterilní nemocniční prostředí. V neposlední řadě nám jde také samozřejmě o komfort pacienta. Ano, ano, to je nám jasné. Ale jak si vykládáte celé to šílenství, které se v poslední době kolem lůžek LINET strhlo? No, u nás je to srdeční záležitost, no. To víme všichni v LINETu. Já jsem také například aktivním horolezcem, tak jsem si nechal speciálně jedno naše lůžko z karbonu upravit pro pobyt ve vysokých horách. Počkat, chcete říct, že si nemocniční lůžko sebou berete do hor? To myslíte vážně? No a tak, co bych si asi tak sebou podle vás měl brát? Dobrý den, Dobrý den. Děláme hodně chytrý výrobky. A pravděpodobně chytrý jsou, protože jsme dneska největší a nejúspěšnější firma v Evropě. Asi třetí na světě řada našich zákazníků a že už jich je dneska milion. Milion postelí, to znamená, kolik milionů lidí se na nich vystřídá za jejich životnost. Tak mi často říkají, že se s ní potkali v celém světě, to slyším, a že prostě mi děkují za to, že ten produkt měl takové vlastnosti, jaké měl a že to pro ně bylo překvapivé. Takže myslíme si, že ty naše produkty opravdu jsou humánní a máme radost, že je děláme. No a vy se znáte s panem Frolikem? No jasně, známe se dlouhý roky. Když má čas a když já mám čas, nejsem nikde na Amazonce, tak spolu chodíme na ryby. A vy konkrétně sám jste spokojen s lůžkem? Já bych se přiznal, tak jsem dlouhou dobu váhal, protože lodí mám dost a mám lodě různých typů, ale popravdě už bych neměnil. Záda mě nebolej a ryby tak nějak začaly víc brát. No tak, ono to má i klimatizaci, tu jsem nezapnul, já to nemám elektrickou přípojku, ale tamhle to tím nechce. Rozuzlení kauzy přeplněných nemocnic, vybavených lůžky značky LINET, zůstává stále v nedohlednu. Jde o analogii kultovního úspěchu velkých nadnárodních, designově orientovaných firm, jako je třeba americký Apple, anebo o ryze českou, lokální a hlavně přechodnou záležitost, která splaskne jako ona pověstná bublina a zanechá pacienty dál ve strachu a v nejistotě? Uvidíme. Snad se brzo dozvíme víc. Děkuju za pozornost, přeju hezký večer a nashledanou. Každé ráno z postele vyskočím si vesele a po snídani zase hned na zpátek. Mám teď nový LIčko, ležet v něm je nebíčko, spím už teď koncladce v kolébce. Olinet, Olinet, já koupil bych si hned postel, v níž chci bydlet, projet s ní celý svět. O lůžko, mé lůžko, bez tebe je mi úzko, je něco jako petting, ten čarokrásnej bedding. Zbynďa Frolík už má šede a jako kočka přede, když mu jeho dílo lidé pochválí. A nikdy bych si nelech na žádnej jinej pelech, spím už teď koncladce v kolébce. O Linet, O Linet, já koupil bych si hned postel, v níž chci bydlet, projet s ní celý svět. O lůžko, mé lůžko, tebe je mi úzko, je něco jako petting,
ten čarokrásný bedding. O lůžko, mé lůžko, bez tebe je mi úzko, bez tebe žít nemohu, tak poslal jsem mu zálohu. A to budou mít frolíci radost.